Mezinárodní festival dokumentárních filmů Jihlava je tu. Nové české a světové dokumenty, filmové retrospektivy, VR a navrh debaty inspiračního fóra. A taky program pro děti a teenagery. Akce potrvá poprvé 10 dnů. Od 25. října do 3. listopadu. Více na jipomlčkahlava.cz Posloucháte spravodajský podcast Vítah Respektu. Dnes s Janem H. Vytvarem o dění na Akademii výtvarných umění AVU v Praze, kde včera odstoupila z funkce rektorka. Podnětný poslech vám přeje ještě pan Sedláček. Výtah Respektu. Dnešní. Vítah Respektu. Ale nejdřív pár zpráv. Na dvoudenním semitu v Bruselu dnes lídři Evropské unie vedle Ukrajiny nebo dění na Blízkém východě jednali i o zpřísnění migrační politiky a ochraně vnějších hranic. Jak připomíná německý server Deutsche Welle, schůzka se koná poté, co krajní pravice dosáhla úspěchů ve volbách do Evropského parlamentu, ale také v různých volbách v Německu a Rakousku. Český premiér Petr Fiala před novináři v Bruselu uvedl, že je podle něj třeba změnit návratovou politiku a více spolupracovat se třetími zeměmi. Migrace je v řadě evropských zemí citlivé téma, i když nelegálních překročení hranic do Evropy je letos zatím o zhruba 40% méně než loni. Před samitem zažádal polský premiér Donald Tusk o dočasnou místní výjimku z mezinárodního práva, která by mohla znemožnit lidem, kteří do Polska přicházejí přes prales z Běloruska, zažádat o azyl. V newsletteru prostředek Evropy o tom tento týden psal Tomáš Brolík. Najdete na webu Respekt.cz. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže už třetí den zasahoval v sídle společnosti Seznam .cz na neohlášeném šetření. Informovala o tom agentura ČTK s tím, že UOHZ prověřuje podezření, že firma zneužila své postavení na trhu. Samotné šetření ještě neznamená, že firma skutečně porušila zákon a neznamená ani to, že úřad se společností zahájil správní řízení. Hnutí ANO, ODS a Lepší sever podepsali v Ústeckém kraji koaliční smlouvu. Kandidátem na hejtmana je líder ANO a bývalý ministr životního prostředí Richard Brabec. V zastupitelstvu, které má 55 členů, bude mít tato koalice 37 hlasů. Dnešní. Vítah respektu. No a ve studiu Respektu pod centrem Langhans Člověka v tísni vítám šéfa naší kulturní rubriky Jana H. Vytvara. Ahoj Honzo. Ahoj, dobrý den posluchači a posluchačky. Tak já nevím, jak moc tě překvapila ta včerejší zpráva, že rektorka Avu Marie Topolčanská tedy odpoledne odstoupila ze své funkce, kterou zastávala od toho zvolení v roce 2022. Stalo se to tedy na mimořádném zasedání akademického senátu, který řešil návrh na její odvolání. Tak ty to dlouhodobě sleduješ, to dění na Avu a píšeš o tom, tak co se teď za tebe na nejstarší umělecké škole v Česku děje? No, na tu první otázku, jo, překvapilo mě to, no, překvapilo. Já jsem dostal nějaké informace o tom, že se chystá to zasedání akademického senátu nějak těsně předtím a dokonce jsem dostal jako avízo, že to vypadá jako, že, že, Maria Topolčanská skončí, takže to jsem byl dost překvapený a vlastně, ale nevěděl jsem přesně ty důvody, jo? slyšel jsem různých jako několik možností a pak, když jsem se ty důvody dozvěděl, tak mě to v tom udělalo trošku jasno, Byť, byť to stejně furt jakoby úplně teda nechápu. Mm -hmm. A teď tedy ta situace na Avu je instituce bez hlavy v rukách? No, tak bez celého vedení, mm -hmm. ale tak jako dočasně. Je to tak, že vlastně tři prorektorky a jeden prorektor vyzvali Mario Topolčanskou k odstoupení, respektive k tomu, aby se nějak sešli s Akademickým senátem a projednali, co dál. Protože vlastně upozorňovali na nějaké dlouhodobé neschody, které byly komunikačního rázu, kdy se ukázalo, že Maria Topolčanská očividně o některých věcech se naučila rozhodovat spíš sama, než ve spolupráci právě jak s prorektorama a prorektorkama, tak, tak s tím akademickým senátem právě. Takže tam jako na té škole došlo k několika změnám, které z vnějšího pohledu nám můžou připadat vlastně jakoby celkem banální, ale z pohledu vnitřního toho chodu té školy jsou, školy jsou dost zásadní. Ať už se to týká toho, že se tam vlastně zřizuje teď, jako na ostatních vysokých školách, bakalářský a magisterský studium, nebo toho, že vlastně se tam trochu mění akreditační systém, kdy to vypadá, že by si vlastně studenti a studentky mohli rozhodovat mnohem svobodněji tom, o tom, v jakém ateliéru konkrétním chtějí hmm. studovat, aniž by vlastně na to ty pedagogové měli velký vliv. O, což jsou bez pohledu té výuky dost radikální změny. A zdá se, že k těma těm změnám vlastně došlo bez toho, aniž by to, ať a ještě jim bylo pak dál nějakých detailních, aniž by k tomu měl co ten senát a, a prorektoři hmm. a prorektorky co, co říct. Takže v tom byl ten problém. Já Mariu Topolčanskou znám samozřejmě, dělal jsem s ním do respektu velký rozhovor z mý vlastní zkušenosti. To je hrozně chytrá, empatická, citlivá dáma která má ale trošku nevýhodu, jak už to tak jako v umění nebo vůbec v kultuře bývá, že je zároveň jako impulzivní a že si dovedu představit, že to není úplně s snadný se tyhle ty jakoby papírový úřednický věci s ní jako dohadovat, ale to bohužel pro prostě k, k, její funkci patří, že prostě by měla ty věci víc asi probírat s těma podřízenými, a hlavně jako s, tím, s těma zástupcema studentů a studentek, což je ten akademický senát a to se očividně asi nedělo. Hmm. No ono, samozřejmě v médiích se tohle hned dávalo do spojitosti s tou peticí, která tedy vyšla někdy v červ rovnou tuším letos, po kterou se podepsala řada uměleckých osobností, mnohé z nich z AVU nemají vlastně nic společného kariérně, ale ta právě mimo jiné volala i po odstoupení rektorky Akademie výtvarných umění, vytýkala jí nezvládnutí funkce, nedostatek erudice a zkušeností v oboru, tak je na místě teď ten konec rektorky spojovat s touhletou peticí, pod kterou jsou podepsaní například Milan Knížák, Sochař Jaroslav Rona, David Černý, Jan Cvěrák, tedy režisér, architekt Josef Pleskot a další? Ale nemá to, nemá, hmm. to smysl ní, uh, ne, nemá to smysl s ní spojovat. Hmm. Zaprvé jako samity pro rektorky a pro rektor který vlastně vyzvali teda Mariota k nějakému jako takovému vlastně víceméně nevinutelnému kroku, který teda sama učinila sama, nenechala se odvolat, ale vlastně odstoupila sama. Tak mm. oni sami říkají, s tou peticí to nemá vůbec nic společného, jo. A, a není důvod jim, jim, nevěřit. Jo? I akademický senát říká, ne, s tou peticí to nemá nic společného. To, co si myslím, že to společného trošičku ale může mít, je, že, že ta petice opravdu vyvinula na tu školu obrovský vnější tlak, a uvedla ji do nějakého jako stresu. Jo. A myslím si, že ten stres se na ní podepsal, že spousta věcí, které jako třeba ta Maria Topolšanská mohla v klidu projednat s tím akademickým senátem, tak třeba neprojednala i kvůli tomu, že prostě na sobě cítila jako obrovskou váhu, jo. protože ten hate, který se pak jako na tu akademie snášel celý léto, tak byl prostě obrovský. A je to vidět i teď, jo. jako ona odstupuje z úplně jiných důvodů, ale vlastně všechny média hned vychrlily. Odstupuje šéfka akademie, kterou kritizoval Svěráka Hřebejke, no, protože prostě jednoduchá mediální zkratka. Jo. Ale já si pomůžu jako takovou analogií, je to něco, jako kdyby prostě vznikla petice proti vedení Českého rozhlasu, která by říkala, jako Český rozhlas, že je nevyvážený a navíc nám jako tvrdí nesmysly, jako že třeba země je kulatá, jo? A, a my žádáme, aby to prostě vedení celý odstoupilo, protože my chceme vedení, který bude říkat, že země je placatá, jo? A, všichni zaměstnanci a všichni podřízení by řekli, no tak počkejte, jako tohle vůbec, jako tohle my jako neakceptujeme, prostě podporujeme naše vedení. Jo? No a za půl roku by jako odstoupil šéf rozhlasu kvůli tomu, protože se ukázalo, že prostě se není schopný domlouvat s těma podřízenýma o nějakých změnách v tom rozhlase. Jo? A to je, ta, to je to, co se stalo v té akademii. Jo? Jakoby prostě souběh dvou úplně různých věcí, který prostě strhnou pozornost. E, ta petice opravdu tam jako řešila úplný jakoby nesmysly, úplný. A, ale prostě je to, je, je to souběh jako dvou, dvou fakt jako mimo běžných věcí. No, já vím, že v tom návrhu na odvolání tedy akademického senátu vyčítali tedy rektorce mimo jiné, že zrušila ateliér přípravného studia, nějaké jako personální eh, politika. A... Kritické podcení hmm. odborných a profesních kapacit ano. pro rektorátu pro studijní záležitosti. Hmm. Jo, hele, tohle jsou fakt jakoby, jako velmi, jak jsem říkal, jo, to jsou věci, které z vnějšku působí vlastně jakoby dost jako hmm. odtažitě jo, a vlastně nedůležitější. A, a, i pro mě jakoby, je vlastně těžký pochopit, proč kvůli těm těm věcem nejdřív teda jako demonstrativně odstoupí jako všichni teda jako eh, pro rektorky a pro rektor a, a, pak ještě navíc teda rektorka, oni tam samozřejmě jako zůstanou že jo, prostě do, do, konce roku, co jim běžejí smlouvy a, a pak se uvidí, jo, jako já si dovedu představit, že třeba ty produktoři tam jako zůstanou, jo, až se to jako uklidní a až se v klidu vybere nějaký hmm. eh, nový rektor nebo nějaká nová rektorka. Ale prostě já zase jako chápu, že když trochu znám ty poměry na té škole, a ono je to opravdu jako prostě citlivý prostředí, kde tyhle ty lety, kdy, kdy, ta škola opravdu se snaží klást hodně velký důraz na to, aby tam bylo prostě všechny demokratický procesy, aby se vo všem jako ty studenti věděli a studentky, aby prostě jako neměli pocit, že se jako by jedná o nás bez nás. No a a tady se ukázalo, že asi do nějakých prostě těch důležitých bodech, jako třeba směřování hmm. školy s tím magistrem a bakalářem, jak jsem říkal, tak se od nich jako rozhodovalo bez nich. No. Hmm. Takže chápu, že je to muselo muselo štvát, ale zase zároveň mě to mrzí, protože ta škola že ho, zažila různý jako zlomy zásadní, e, zažili prostě problémy s rektorem knížákem, s rektorem kotalíkem a jako velký prostě rozbroje, ale vlastně teď je to jako by poprvé, co ta škola jako takhle z ničeho něco nic jako přijde o celý vedení, jo, což, jí, což, jí, fakt jako nedělá, nedělá, dobrý obraz a mrzí mě, že to nějak nedokázali teda s mou zkušeností, že ty lidi jako jsou schopní o těch věcech mluvit. Ale asi jsou o tom spíš schopný mluvit, než nějak spolu se jako dohodnout a aby prostě byli všichni spokojení s výsledkem. No. tak to mě mrzí. No, ty už si asi něco z, z toho zmínil, ale řekl bys, že to zhruba dvouleté úřadování tedy rektorky bylo něčí specifické, že třeba se pokoušel nějaké změny, šlápl na nějaké koří oko, že to až takhle skončilo? To si asi, to, to si teda jako nemyslím. Ona nastupovala fakt do těžkých chvíle, nastoupila 2022, že jo, dobíhající covid, jako kdy ta škola opravdu jako prostě dva roky v podstatě na ní ty lidi, že jo, nedocházeli. Teď ty umělecké školy samozřejmě tím trpěly mnohem víc tím covidem, než, než lidské mm. Ta distanční výuka jako na uměleckých školách je prakticky jakoby nemožná, jo. A hlavně tam úplně odpad ten, ten tmelící nějaký prvek do docházení do těch ateliérů a nějaký kolektivní prostě debaty. Takže to na, nastupila fakt jako do těžký situace. Myslím si, že jí se, jí se velmi e, dařilo nějakým způsobem jako to stmeli, což jsem prostě mohl sledovat jako celkem, když jsem tam, když jsem tam přišel, tak ta škola opravdu jako by velmi rychle po tom covidu nabrala zase nějakou prostě energii, jako dost, dost vlastně jakoby obdivuhodnou jo, z mého pohledu a, a, a myslím si, že se pustila do věcí, který který ta škola dlouho odkládala nebo je byla schopná ona dotáhnout. A to je třeba, že teď má novou nádhernou galerii svoji vlastní, která je ve veletržní ulici kousek vedle, kde zároveň prostě ve vedlejších prostorech jsou takový jako experimentální ateliéry nový, což je prostě super, otevíralo se to letos právě v době, kdy vznikla ta petice a kdy vlastně, a tam jsem právě cítil, že ta škola vlastně něco se jí jako perfektně podařilo, něco jakoby otevírá. A, a, místo, aby z toho vlastně lidi měli radost, mohli se tím těšit, tak místo toho se prostě musí bavit o nějaký, jako, z mýho pohledu, pardon, jako úplně hloupé petici. No. A, a, já si myslím, že prostě tam, že, že, že ta chvíle, kdy vlastně ty Marie Topolčanský se ty věci dařily a zároveň do toho cítí prostě tu šílenou, jako prostě se nebojím říct, jako nenávist v znační části dikultní veřejnosti, tak prostě asi spustili nějaký takový jako automatismus, což jako známe, no, že když je prostě člověk zhananý trochu jakoby do kouta, tak, tak prostě pak, pak to dělá jako silou ty věci a, no, a to asi prostě neměla dělat. No. No to jsem chtěl právě připomenout, že ty jsi taky letos psal tu reportáž obhajoby na AVU, to bylo právě v době, v době po vydání té petice, která kritizovala vedle tedy AVU, taky Národní galerii a cenu Jindřicha Chalupického a ty si argumentoval, že jestli jedna z těch tří institucí si nejméně zaslouží podobnou kritiku, tak je to právě AVU za tebe, což trošku dokládal i ten popis těch obhajob a různých studentských přístupů. No tak jasně, tak protože prostě podle mě vo... Úrovni a kvalitě umělecký jakýkoliv školy nejvíc povídá tvorba lidí, který ji opouští a atmosféra, která na ní panuje. Tak tvorba lidí, který ji opouští, byla letos z, z mý zkušenosti, jako se nebudem říct, fantastická. Jo, zase spousta strašně dobrých absolventů a absolventek, skvělých prostě diplomek, který by rovnou prostě třeba Národní galerie by prostě byla schopná, tak by rovnou mohla prostě vystavovat. A, a, co se týče atmosféry, tak prostě já, když jsem tam strávil nějaký dva, tři dny v obhajob, tak, tak, já jsem necítil teda vůbec žádnou jakoby křeč. S lidmi, se kterými jsem prostě mluvil, tak vlastně nikdo se necítil, že nějak jako na té škole, uh, že by cítil nějaký prostě nemožnost dělat to, co bych chtěl, nebo že je tlačený do něčeho, co prostě co nechce dělat a tak. A naopak, jako vlastně všichni říkali, jaký má jako úžasný podmínky k té svý, svý tvorbě, což od, od čeho ta škola je. No. Takže já z tohohle jako jsem neměl rozhodně pocit, že by ta škola byla v nějaký, v nějaký krizi, to, to jako fakt vůbec. Ale zároveň samozřejmě v těch kuloárech kolovaly prostě takový právě zvěsti, které napovídali, jo? že ta komunikace tam je trošku slabší a jak už jsem říkal, prostě Maria Topolčanská není úplně jako uh, ideální komunikátor, jo? není to člověk třeba, kterýho byste pozvali do televize a hodinu byste prostě s nadšením poslouchali to, co říká. To její vyjadřování je takový jako hodně uh, škobrtavý a takový zaumný, ale stejně mě jako překvapilo, že to narazilo uh, takhle brzo na, na nějaký, nějaký hmm. svý limity, které byly celkem jako zjevný od začátku, jo, co se týče té tý komunikativnosti. A z mého pohledu to je fakt vlastně dost překvapivý, překvapivý konec. Závěrem, co za tebe ten konec tedy 51. té rektorky a ve funkci vysílá za zprávu umělecké obci? Je to poměrně zásadní, že jo, instituce tady? Já si myslím, že na to můžeme mít jako dvojí pohled, jo. Tak jako ten samozřejmě vytváří to nějaký negativní obraz, jo. Nikdy té škole neprospěje, když když se prostě najednou, když ztratí jako ze dne na den jako celý vedení, a, a kdy právě jako najednou zase jsou plný média a sociální sítě toho, že, že prostě kritizovaná prostě rektorka odstupuje a, a to, no tak to je samozřejmě negativní obrázek, který se můžu já třeba snažit tady vyvrátit jako v našem podcastu a když to někoho bude zajímat, tak třeba tento argument přijme. Ale já si zároveň jako myslím, že tam je jistá jako pozitivní linka. Jo? A to je to, že kdyby ta škola opravdu byla v nějaký krizi, kdy jako lidi, uzurpujou, kdy je tam nějaká despocie a, a, prostě ty, ty studenti a studentky jsou prostě do něčeho tlačení strašným způsobem a vlastně jsou úplně nesvobodní, což naznačovala ta petice. Jaký generační spor, že jo? Tam jo. Tak, jako, tak by rozhodně nedošlo k tomu, že jako nejdřív teda demonstrativně odejdou jako pro rektorky a pro rektora, a pak jako odejde rektorka. Jo. To by bylo prostě, jak to bylo za knížáka, jak to bylo za kotalíka, ne, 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 nic se neděje, jedeme dál, prostě psi štěkají, ale karavana prostě kráčí Popoušti v klidu. No, a to se neděje. Jo. Prostě ta škola narazila na nějaký limit v komunikaci a prostě a dospěla k tomu, že hold nejde udělat nic jiného než takovýhle radikální řez. Očividně ten akademický senát má dost velkou teda moc. Ti studenti mají prostě moc říct: jako, helejte se, tohle prostě nejde. No, a ta škola prostě teď prochází nějakým jako bolestným, ale tak asi očestným procesem. Jo. Tak uvidíme, jako co samozřejmě přinese potom jako volba vedení a, a, a tak, jo. Ale jo, to vlastně je to jako jistá pozitivní zpráva, že prostě ty lidi neodcházejí kvůli nějaký, znova, hloupý petici, ale odcházejí kvůli tomu, že samotná ta škola říká, jo, se tady prostě jsme to nějak vzali jako špatným směrem a můžeme jako na to šeredně jako by doplatit a, a je největší často prostě teda jako rychle jako prostě ukončit a zkusit to ještě teda jako nějak změnit, protože já jsem z toho pochopil. Že, že, ty lidi se hlavně prostě báli, že, jak se říká, ty procesy, které nastartovala Maria Topolčanská, tak právě kvůli tomu, že je neprojednala s celou tou školou, takže můžou skončit hmm. nějakým průšvihem. Že obešla Senát do nějaké míry a... Obešla Senát a vzhledem k tomu, že mluví se o tom hodně, že tam je prostě, je to, ta, ta škola samozřejmě podfinancovaná, jako všechny umělecké školy, je tam málo zaměstnanců třeba na studijním oddělení, což bude asi zřejmě jeden z těch největších důvodů, že pokud přecházíte prostě na nový systém, kdy najednou nemáte prostě jenom jedné absolventy, ale máte bakaláře máte magistry, a nemáte třeba ve studijním oddělení lidi, který vám pomůžou jako s tím vůbec teda jako ty studenty nějakým způsobem teda jako podchytit, zaregistrovat, pomáhat jim s tím, což ta škola zřejmě nemá. No tak prostě se řítíte do, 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 velkého průšvihu. Jako jo. A zřejmě asi není náhodou, že jo, máme prostě začátek akademického roku, tak asi během toho začátku toho akademického roku, kdy zřejmě jako ty třeba lidi zjišťovali, že tyhle ty věci nějak jako se na ně sice přichází, ale vůbec nefungují, něco asi jako zažili na stavebních úřadech po spackané digitalizaci. Tak, no, tak prostě nezbývá nic jiného, než to teda jako utnout. Utíná. Jan H. Vytvar. A zároveň se utnu sám. Jan Vytvar, vedoucí kulturní rubriky Týdeníku Respekt. Díky Honzo. Já moc děkuji. Ahoj. A jaký nový text už teď najdete na webu Respekt.cz? Třeba článek od Františka Trojana a Filipa Zelenky, který přiblíží o co jde my jsme psali o Zdeňku Zajíčkovi, profil o vlivné politikovi ODS a nynějším prezentovi hospodářské komory, kterým tady který ho označil Ivan Bartoš za jeden z důvodů, proč musel odejít z vlády kvůli nepovedené digitalizaci stavebního řízení. Tak jsme se trošku podívali pod povrch, kdo Zdeněk Zajíček je, co dělá a jaký má vliv. Vítah. tak respektu. Co ještě jiného? Dnešní. respektu. A to bylo z dnešního výtahu, respektu, vše. Naslyšenou zítra o páté se těším, štěpán sedláček.